Minecraft, ale z obyčejných dřevěných lodiček padají OP itemy. V dnešním videu budu pomocí lodiček získávat opravdu hodně epické itemy. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte zanechat like, taky budu strašně moc ráda, pokud mi dáte odběr, no a teď už se můžete podívat na video. Nice, tady takhle je rovnou ruin portál, takže já si rovnou podívám, co je tady v čestce. Ok, mám tady nějaké golden nuggets, takže ty si určitě všechny vezmu. Lopatu si vezmu, dobrý, vezmu z toho se všechno. No a tady je rovnou vesnice. V dnešním videu budeme hodně potřebovat lodičky, tím pádem budeme potřebovat i hodně dřeva. Wow. A fakt strašně zvědavá, co nám padne z těch lodiček za věci. Vůbec nevím, co by nám z toho mohlo padnout, prostě nějaké náhodné věci. Takže to vlastně může být prakticky úplně cokoliv. Ok, to by nám pro začátek mohlo stačit. Jo. Půjdu rovnou takhle do nějakého domečku. A postel, to se nám určitě bude taky hodit. Máme si tady takhle plenky, crafting table. Máme tady takhle rovnou krumpáč, takže si tady natěžíme nějaké kamení. Určitě se mi bude hodit sekera, to budeme hodně potřebovat na dřevo. A teďkom si jdeme vycraftit lodičky, takže... Máme 6 lodiček. No a já jdu rovnou na to, takže co nám padne z první lodičky? OK, uhlí. Jo, 32, což je celkem dost. Mě zajímá se na tu lodičku, můžu i pak nasednout, zkusím to. Můžu. Wow, máme tady netherite. Oh my god. Tak tohle bude hodně zajímavé. Co máme další lodičce? Enderpearly. Nice. Strange 3. Tak tohle je úplně ultra OP lidi. Čau vesničané. Může ten vesničan do té lodičky vlézt? Je, může. Tak tohle je hustý. Tohle je hodně dobrý krumpáč. Co nám z toho padlo? Další potion, ledkvar neviditelnosti, tak tohle. Lidi, tohle bude tak jednoduchý. Rovno tady máme takhle hay bale, což je super, protože budu mít hlad, už trošku mám. Bohužel vesničanům zničím domeček, snad jim to nebude vadit. Natěžíme si tady další dřevo, aby jsme mohli udělat hodně lodiček. 12 Tak tohle je mega, lidi, mám úplně plný inventář, musím tady udělat další rovno ještě. Já mám úplně zaplněný inventář. Slam, písek, OK. Tohle vypadá hodně dobře. Wow, máme tady irony, obsidian a mega dobré diamantové boty. Wow, a tohle je úplně mega satisfying, lidi, dívejte se. Oho, diamond block. Další diamantový blok. OK, motika, tu asi nebudeme potřebovat, takže to tady takhle vyhodím, i když byla celkem dobrá, ale bohužel. Tak teďko se mi bude těžit úplně mega jednoduše. Touhle sekirkou. Wow. OK. Tak ty hay bale nakonec asi ani nebudeme moc tak potřebovat, protože tady máme golden carrots. Další. What tohle ta motika je netherrightová. Ale každopádně lidi, jdeme těžit další dřevo. What? Co dělají ty vesničani? Jsou úplně zbláznili. Taky věci, které teď nechci mít u sebe. Lodičky si takhle vezmu do inventáře. A rovnou je tady takhle dám. Emeraldy. Opět kvarc, OK. Tintička. Tak ty nevím, jestli využiju. Diamantová lopata. Netherite blok. Wow. Tak tohle je epický. Další netherite blok a další tohle lopata. Takže boom. Sponge, obsidian. Tolik lodíček. Zajímavý věci. Dívejte se. Ten netherite tady dávat nebudu, protože nemám diamantový krumpáč, ale haha, jsem úplně bohatá. Diamantový blok, super. Tak já si rovnou můžu udělat lidi armor, což je nice. Takže uděláme si tady takhle chestplate. A asi brzo budu muset jít natěžit nějaké další dřevo, lidi. Další diamantový blok. Luk. Kalhoty. Další lodičky. A jdeme spawnovat, lidi. Tak teď se jdeme podívat, co nám tady padlo. A vypadá to hodně dobře, tyhle věci. Tyhle věci vypadají úplně mega OP. Takže tohle už nebudu potřebovat, protože už tady máme oenchantované a úplně mega OP. Diamond leggings. Netherite chestplate.
Asi tyhle se domeček zničím taky, že potřebuju dřevo. Chudák vesnice, ta jediná dopadne špatně. Tak tohle to jsem přesně potřebovala. Tohle tady už můžu rovnou nechat, protože tohle opravdu potřebovat už asi nebudu. Ještě by se mi hodil nějaký OP meč. A ještě budu potřebovat OP meč! Zrovna jsem to řekla a zrovna mi tady padl OP meč. To si děláš srandu. 10,5 attack damage. Tak tohle byla ta věc, kterou jsem potřebovala. Kámo, běž pryč. Já tady chci spát. What? Jako to úplně buglo na druhou stranu, ne? A to jsem se ale krásně vyspala. Jdeme tady spadnout další lodičky. A kvarc. Tyjo, takže máme tady dobrý krumpáč, takže tím pádem tenhle sem už nebudu potřebovat. Wow, o Totem of Undying. Lidi, já nevím, chcete, abych zabila draka, anebo ho nemám zabít? Jestli byste chtěli, abych ho zabila, abych takhle OP šla zabít draka, tak mi napište dolů do komentářů, i když já i s takovýmhle OP věcma jsem schopná jako umřít. No ale každopádně lidi, tohle už je bohužel z dnešního videa všechno, takže se mějte pěkně a čau. Thank you.